Dobrý den, vítám vás na našem webu Xperia.cz a našem YouTube videokanále. Díváte se na dva nejvybavenější telefony, které kdy společnost Sony Mobile uvedla na trh, a díváte se na první dva telefony, které obdržely oficiální aktualizaci na Android 4.3 Jelly Bean. Jak už jsem zmínil ve videu, které jsem věnoval každému z těchto telefonů zvlášť, tak tento operační systém je v podstatě jenom jakýmsi přechodem na cestě k oficiálnímu Androidu 4.4 KitKat, protože až Android 4.4 KitKat přináší do těch telefonů skutečně nějaké revolučnější, výraznější změny. Nicméně dovolil jsem si už po vydání toho operačního systému pro tyhle dva telefony natočit toto krátké sumářní video, ve kterém bych chtěl poukázat na skutečnost, že sice Android 4.3 Jelly Bean nepřinesl revoluci a nepřinesl ani evoluci, to uživatelské rozhraní je úplně totožné, jak jste mohli vidět v předchozích verzích operačního systému, ale co považuji za důležité, ten systém je velmi rychlý, podle mých prvních zkušeností, mám jej nainstalovaný několik hodin, tak je velmi spolehlivý, všechno zde korektně funguje, nejsou zde žádné problémy a vypadá to, že společnost Sony Mobile skutečně a konečně překročí svým způsobem svůj stín a přináší do svých telefonů firmware, operační systém, který je odladěný skutečně na maximum, který zkrátka funguje a se kterým je radost ty telefony používat. Po stránce hardwareu jak Xperia Z1, tak Xperia Z Ultra patří jednoznačně k nejlepším a nejvybavenějším telefonům současnosti, a i když počátkem příštího roku na veletrhu MWC v Barceloně budou jistě představeny výkonnější přístroje, tak nic to nemění na tom, že ten rozdíl rozhodně nebude markantní, naopak troufnu si odhadnout, že bude minimální, a v tom celkovém výsledku, to znamená, co se týká rychlosti uživatelského rozhraní, tak tam si troufám odhadnout, že tam už prostě není se moc kam posouvat. Přechody mezi těmi jednotlivými obrazovkami, to je prostě paráda, je to okamžité, ale pokud to video sledujete pozorně, tak zjistíte, že Xperia Z1 přece jenom, alespoň mám ten pocit, reaguje o něco svížněji, ať už na otevírání těch aplikací, nebo třeba právě na přechody mezi těmi obrazovkami. Čím to je, netroufám si odhadnout, protože výkonově na tom ty telefony oba jsou stejné, ale možná je to jenom můj subjektivní pocit. Co není mým subjektivním pocitem, je skutečnost, že Walkman přehrávač se opět vrátil do starší verze, to znamená do té 7čkové verze, přitom nějakou dobu už je dostupná verze 8čková pár dní, ta je ale dostupná pouze pro telefony s Androidem 4.2.2 Jelly Bean, takže paradoxně telefony, které jsou již aktualizovány na novější verzi operačního systému, tak tuto aktualizaci prozatím dostupnou nemají, ale ty změny v tom hudebním přehrávači ve Walkmanu nejsou zas tak výrazné, aby to z mého pohledu byl důvod, proč neinstalovat novější Android 4.3 Jelly Bean. Nehledě na to, že myslím si, že v horizontu několika málo dní toto bude opraveno. Co mě trošku mrzí, pokud si stáhneme tu horní lištu, vidíte, že u obou telefonů zde máme jeden řádek zástupců. V nastavení, v personalizaci si můžete přidat ještě jeden řádek, a to o ty funkce, které zde chcete používat. Nicméně trošku mám pocit, že těch funkcí zde mohlo být podstatně více. Místo tam je, ale výrobce to stále blokuje na maximální počet 10 zástupců, což mi přijde škoda. A když už jsem otevřel ty věci, co se mi úplně nelíbí, zmíním také vypínací menu při fyzických rozměrech těch displejů, a nemusím se bavit jenom o modelu Sony Xperia Z Ultra, ale také u modelu Sony Xperia Z platí, že to vypínací menu zabírá strašně málo místa a po stránce funkcí je jako vykradené, chtělo by to využít jej lépe. Nevidím důvod, proč ostatní výrobci to mají více dotažené dokonce, a jenom společnost Sony Mobile si stále jde tou svou cestou a nějaké výraznější inovace nepřináší. Co se týká zbytku, ten systém je prakticky stejný, jako byl Android 4.2.2 Jelly Bean. Je to z toho důvodu, že oba tyto telefony jako vůbec první přístroje od Sony Mobile nabídly tu inovovanou uživatelskou grafiku, uživatelské rozhraní, takže spousta bílé barvy a hlavně to provedení menu nastavení. U jiných telefonů tohle bude novinka, třeba u modelu Sony Xperia Z,
a dalších, ale v případě modelu Sony Xperia Z1, Sony Xperia Z Ultra je to stejné, na co už jsou majitelé těchto telefonů nějakou dobu zvyklí. Z mého pohledu ale ta aktualizace splnila to, co jsem od ní očekával, posunula zkrátka verzi toho operačního systému o kousek dál a co je nejdůležitější, posunula ji na úroveň, kde už nějakou dobu je jak HTC se svým modelem One, tak také Samsung s modelem Galaxy S4, takže v tomto směru výrobce ani tak nepotřeboval přinést nějaké nové funkce, přinést vyšší výkon, přinést vyšší spolehlivost, ale potřeboval dorovnat ten náskok, který až do současnosti měla konkurence, a dorovnat jej takovým stylem, aby ta odladěnost těch telefonů, která doteď panovala, výborná výdrž baterie a další pozitivní vlastnosti, aby byly zachovány. Tohle se podařilo, takže z mého pohledu jsem s tou aktualizací skutečně velmi spokojený a na revoluci si počkám až na Android 4.4 KitKat. Tolik tedy něco málo k aktualizaci dvou top modelů od společnosti Sony Mobile, modely Xperia Z1, Xperia Z Ultra. Oba telefony jsou skutečně úchvatné a po té aktualizaci se mi samozřejmě zase líbí o něco více. Navíc Xperia Z Ultra, co se týká fyzických rozměrů toho displeje, tak je zařízením, které ve své kategorii nemá konkurenci. Xperia Z1, tam zatím trošku vývoj na XDA stagnoval, protože pod odemknutí bootloaderu přestal fungovat fotoaparát. Tohle už je ale nyní minulostí, takže nějaké ty plusové body se určitě dají najít a myslím si, že po nějakých dlouhodobých zkušenostech budou jen a pouze přibývat. Za mě pro tu chvíli vše k těmto dvěma telefonům a už se moc těším na aktualizaci zbytku portfolia. Děkuji vám za pozornost a těším se někdy příště opět na našem webu. Na viděnou.